můžeš, jestli on to nevadí. Já to točím. A Ráďa už se pomalu znáší. Všichni s napětím čekáme, jak to dopadne. Doufáme, že nám Ráďa nespadne. Protože to by asi nepřežil on ani ta motorka. A Ráďa už je na silnici. Podívejte se na to, jak se znáší. Letí, letí. No to je bomba. Tak Ráďa si zalítal. Hurá, motorka je na zemi. Úspěšně. Vše dopadlo dobře. Super. Tak, ještě šťastný úsměv našeho leteckého pilota na motorce. No to je super. Buskok. Tak. Takhle jsme úspěšně dovezli motorku ze silnice. No. Motorka to přežila, což je super.